Ve svatebních proslovech asi tatínkové většinou dávají životní rady. Já vás ale pozoruju a vaše společné žití už tak dlouho, že si myslím, že vám žádné životní rady potřeba není dávat, protože si s tím svým životem už umíte poradit velice dobře. Chtěla bych vám popřát, jak to říkal vždycky náš kamarád, když byl malej, všechno nejlepší, hodně zdraví a buďte hlomí. Tak je to bezva. Po žaludku dobře nejsi. No, tak je to bezva. Mě pomohli 4 slivovice, tomu ale nechají. Pane Petře Ždímale, jste z vlastní a svobodné vůle rozhodnut uzavřít svazek manželský se zde přítomnou nevěstou, slečnou Helenou Trpčíkovou? Ano. Slečno Heleno Trpčíková, jste z vlastní a svobodné vůle rozhodnuta uzavřít svazek manželský se zde přítomným ženichem, panem Petrem Ždímalem? Ano. Je splněna poslední podmínka uzavření manželství? A já jménem Městského úřadu v Kroměříži prohlašuji toto manželství za právoplatně uzavřené. Tak milá nevěsto, milí ženichu, vážení svatební hosté, není tomu dávno, co kolem náhodou jedoucí pár mladý se nám tady stavil na kafíčko. Neuplynulo mnoho dní a jste můžu dnes přivítat rodinu Ždímalových.